A chtěl bych se podívat domů. A kde to je? No, já nevím. Tak my ti zde ukážeme pár zemí, na kterých se kradou banány. Kolumbie. Kolumbie je stát v Jižní Americe. Což lidi se venezou a je ukradeno 1,57 tun banánů. Banány, a já ti můžu nabídnout Brazílii. Vyváží se 6,34 tun banánů. Na území Brazílie se rozkládá největší tropický deštný les na světě, amazonský prales. Banáne, v Mexiku si určitě najdeš svůj domov a mimochodem Mexiko se nachází ve Střední Americe. Hlavní město Mexika je Mexico City a tam se rozhodně vyplatí podívat. A jestli tam nenajdeš svůj domov, tak se určitě podívej do krásné historické památky Tula, což je vlastně zřícenina prastarého města. Mimochodem, banánů je každým rokem vyvezeno z Mexika přibližně 1,8 tun. Já bych ti doporučil Indonésii. Hlavní město je Jakarta. Je tam krásný podmořský svět, mnoha žraloky a každoročně je unášeno 3,17 tun banánů. A nebo můžeš zkusit Čínu. Hlavní město je Peking. Hlavní památkou tam je čínská zeď. Líbila by se ti. Ročně se tam bohužel ztratí 4,80 tun banánů. A co takhle Tajsko? Z této země v jihovýchodní Asii se ročně unese 1,82 tuny banánů. Hlavní město je Bangkok. Určitě bych ti doporučil navštívit Královský palác, který se tam nachází. Já osobně bych ti doporučil Ekvádor, protože Ekvádor je jako druhý na světě největší vývozce banánu. Banán se tam upravuje na spoustu způsobů a tvoří 40% potravy tamního obyvatelstva. Jako zajímavou přírodní památku bych ti doporučil ostrovy Galapágy, které jsou zapsané na světové dědictví UNESCO a najdeš tam zvířata a rostliny, které nikde jinde na světě nenajdeš. Banáne, já bych ti doporučil Filipíny, které leží v Asii a jejím hlavním městem je Manila. Mezi nejvýznamnější památku Filipín patří Shimala Shrine a je to velký chrám. A z Filipín se ročně ukradne 3,5 tuny banánů. Hojdaj, hojdaj, já jsem Leopardo Bláčkovi a doporučil bych ti Kostariku. Víš proč? Protože tam třeba významný deštný prales, Monteverde Cloud Forest, na který se můžete podívat z tačí perspektivy, nebo i jestli hlavní město San Jose, které je významné svou krásnou architekturou. Kostarika je nazývaná Švýcarskem Jižní Ameriky, protože nedisponuje armádou a má velmi krásnou přírodu. Z Kostariky se ročně ukrade 2,10 tun banánů. Rád pracuješ, jsi sociální člověk, rád napomáháš většímu dílu, tak to pro tebe mám tu perfektní zemi. Indie! Takže máš rád lidi, to je perfektní, tam je lidi 1 miliarda a dost pravděpodobně budeš bydlet ve městě Nové Dillí, tam je ta největší koncentrace lidí na celém světě, dost pravděpodobně. Takže budeš tvrdě pracovat, ale jestli dostaneš nějaké volno, to budeš hodně šťastný, tak můžeš jít odpočívat na úplně krásnou národní památku Taj Mahal. 73 metrů vysoký se tyčí do nebes, postaven roku 1673, nějakým indickým mogulem, protože mu chudákovi zemřela manželka. Ano, přesně tak, Taj Mahal je mauzoleum. Tak, a jestli ti vadí, že každý rok je v Indii ukradeno 11 000 tun banánů, tak budeš pracovat u úřadu proti kradení banánů. Indie je ta správná volba. Tak co, banáne, vybral jsi si? Ano, vybral jsem si Kostariku. Tak a to je důvod, proč byste si měli vybrat cestovní kancelář dvou pleší. I banán si tady vybere.